Dobré odpoledne ze Skotska, jsem opět v oblasti Glencoe a vystoupal jsem na hřeben, který se jmenuje Etive Peak. Jestli to vyslovuju špatně, tak se omlouvám. Ty skotský názvy mě trošku dělají problém. Tak, teď mám dvě možnosti. Buď to jít na vrchol nalevo, který je za mnou, a nebo na vrchol, který je taky za mnou tady na pravý straně. Tak nevím, rozhoduju se. Mám do západu slunce je hodina a půl, ale do samotné zlaté hodinky je 30 minut. Tak nevím, na který vrchol se vydám. Asi tady na ten, myslím, že se jmenuje Stop Duke. Nevím, dám vám to dolů do popisku. Opravdu ty názvy si nepamatuju. Navíc jsou docela krkolomný na výslovnost. Cestou nahoru jsem měl 4 roční období během 1 hodiny. Jednu chvíli jsem myslel, že už to nebude vypadat, ale dal jsem na 3 zdroje a všichni 3 říkali, že se to k večeru bude vybírat a dokonce jsem dole na parku ještě mluvil s nějakým místním člověkem, a který mi říkal, že na západě už je jasný počasí a že to tady většinou vane od západu. Tak jsem si říkal, že by mohl být docela zajímavý západ slunce. Momentálně možná tady na té straně mám ještě krásný mraky. Tady za mnou je ještě pořád černá obloha, každopádně si myslím, že bude nádherný západ slunce, mraky tomu dají atmosféru, tak já jdu na ten jeden vrchol a doufám, že tam něco pořídím. Jsem došel na jeden vrchol a když jsem sem přišel, bylo nádherný počasí, viditelnost úplně jasná, bylo vidět na kilometry, a než jsem vyndal stativ a postavil foťák, tak se zase všecko zatáhlo, změnilo se to a jak vidíte, tak za mnou je jedna velká mlha. Nicméně mám tady připravený foťák na to, kdyby se zase všecko najednou vyčasilo, a já totiž čekám, že by mohlo být nějaký zajímavý světlo. Je 20 minut do západu slunce a musím říct, že počasí je hodně proti mně. Podle předpovědi měla být úplně modrá obloha momentálně, dokonce jsem se obával, že nebudu mít žádný mraky. Opak je pravdou, není vidět skoro na krok, vítr fouká úplně neuvěřitelný. A z fotky nevím, jestli něco nakonec bude. Přečkal jsem tady ve vichřici 30 minut a když jsem všecko zabalil a už jsem byl na odchodu, nebo už jsem měl dokonce i poutka od hůlek na rukou a chtěl jsem jít dolů, protože jsem si říkal, že už to nemá cenu tady čekat. Bylo nějakých 5 minut do samotného západu slunce a prostě jsem věděl, že už se asi nic nestane, a najednou se to trošku protrhalo. Tak jsem se vrátil na svoji původní kompozici, na svoje původní místo, a trošku se to teďko protrhalo, ne moc, ale myslím, že jsem udělal jeden snímek, je to úplně jednoduchý snímek, mám tady kameny, které jsou trošku v popředí a jsou malinko jakoby do zatáčky, a zatím mám tu cestu, ten hřeben, a vede mi to k jednomu vrcholu. Teďko už to asi zase nebude vidět, už je to zase pod mrakem, tak není to úplně nejlepší fotka, není to to, co jsem tady chtěl udělat,
ale vytěžil jsem asi podle mě maximum z dnešních podmínek, protože opravdu viditelnost je skoro nulová. Jakž to tak bývá, při cestě dolů se to najednou všecko rozjasnilo, sice už západ slunce nastal asi před 10 minutama, ale mám tady před sebou tu druhou horu, na kterou jsem se rozmýšlel jít taky. Mám tam nádherný mraky zatím, do popředí jsem si dal kameny, které mě vedou jakoby k té hoře, a jak říkám, obloha je zatím vším. Tak fotím na ohniskovou vzdálenost nějakých 17 mm, citlivost 100, mám tam čas závěrky nějakou vteřinu, momentálně už je docela tma, tak já to nebudu moc protahovat a uděláme fotku. Já jsem spokojený a tím bych se pro dnešek rozloučil a zase někdy. Ahoj!